Dámy a pánové, naším dalším hostem je Anna Schulzová. Schulzová je, Bolku, dobře, poslouchej, pánové, vy taky hvězda sociálních sítí, zejména Instagramu, TikToku a čeho všeho ještě? No tak všeho online, takže... Všeho, co je online, ale hlavně Instagram a TikTok, ne? No, tak působím všude, nevím, jestli jsem všude hvězda, nevím, jestli jsem... No tak, ale třeba na Instagramu to se měří těma počtama sledovaných, to znáte, teda Bolku, ty to znáš taky, viď? No, tak... Mám děti. Co? Mám děti, takže znám to. No. Obdivuji tak... tady... Děkuji. Ty znáš Lečnu Schulzovou, no. Ty znáš, jo? Děti moje obdivují. No děti, no. Lečnu Schulzovou, no, děti, no. Ale naše děti taky. No. Tak je pozdravujte. My si pak vezmeme tak. Autogram ještě. Já tak já jestli můžu od vás zase, jo. Tak no tak jejich děti a já vás obdivujeme a... A proto jsme vás pozvali, protože jste se stala předmětem tady ohromný vánice, že jo? Ale tak bychom to jenom slušně řekli, protože oni ne všichni, hlavně starší posluchači, jak vidíte, tentový od dětí, tady pánové taky. Co se to stalo? Vy jste chtěla udělat takovou kampaň s kolegou, který je taky úspěšný, no, taky ho asi znají tadyhle jejich děti, a na podporu... Očkování proti koronáči. No, nebylo to očkování, ne. Protože na to bude snad zvlášť kampaň někdy v budoucnu, nějaká ale oficiální. Ale tak co to mělo být? Proti dezinformacím o očkování. Proti dezinformacím. A vy jste v rámci toho, že máte teda vlastně významný vliv díky té přízni těch fanoušků, byli vybraný někým, nebo jste se přihlásili, nebo jak to vznikne? Ne. Tak my už, nebo já tak osobně už celé tohle korona téma komunikuju rok, takže... Od počátku té pandemie se přes sociální sítě snažím nějak šířit podložené informace, ale tohle to bylo z naší hlavy, akorát jsme to chtěli udělat trochu ve větším stylu. Stylu. No a teďko já bych to stručně zase ještě dovysvětlil, jak to jsme viděli my starší. No a když se tu kampaň začne dělat, tak se objevila zpráva, že vy vlastně za to dostanete peníze, že dostanete 500 000, takže to přinesly média, takový ty weby a zpravodajský všechny možný weby, s tím, že se rozpoutal běs teda, že vy to vlastně děláte za peníze, který vám dá stát za to, že vy budete dělat kampaň takzvaně proti dezinformacím. Tak to není. Tak to není, ale... Celkově ta částka 500 000, tak ta měla být na reklamní prostory na sociálních sítích. To ale znamená, začalo to tím ta vánice s těma penězma? Začalo to tím a celkově spojením s úřadem vlády, takže to bylo... Jo, to je důležitá věc. Vy jste první díl natočili ve Strakově akademii. První díl, no. Nebo první spot. První spot, no, ten, no. To jsme odkomunikovali špatně, to tam vůbec jsme neměli dělat, to jsme pochopili později, že to byla chyba, takže... A čím, prosím vás, a to by mě právě zajímalo, čím je ta budova vadná, že je to sídlo vlády? Že to je, tak já, ona není vadná, ta budova je jako hezká, ale... No ne, ale tak propukla hysterie, že jako propagujete vládu teda? Jo. Aha, čili já když natočím hra, tak podporuju Zemana? No, teď no to je, to je takzvaně antibabiš džihad, víte, to je jako, to je už úplně na palici, to znamená hrát netočte, protože to jste Zemanovci, vládu netočte, to jste Babišovci, takže můžu točit věznici, nebo co můžu točit teda, jako když ta budova snad no. S tím nemá nic společného. My jsme se to snažili takhle osvětlit, že to je sídlo jakékoliv vlády, že tam nějaká vláda byla, nějaká vláda bylo tam... postavený pro... Nemajetný šlechtický děti, pokud si to nepletu. Jako mě zaujalo kdysi, že šlechtický děti mohly být nemajetný. No, vidíte. A no. Potom tam nakráčí nějaký dvě infosrandy a točí se tam. No, tak tím, že jste to udělali tam, tak to bylo interpretované jako, že podpora vlády vlastně od vás a ještě dostanete 500 000. No. No, tak to je první dezinformace. Je... Takže to začalo dezinformací. Vidíte, boj no. Proti dezinformacím začal dezinformací. No a co bylo dál? No takže ten 500 000 jsme vůbec neměl být určený nám, to šlo na, to, na ten reklamní prostor. Pozor, oni to lidi no. Neznají. To je tak, že vy máte sice 850 tisíc tam lidí, kteří jsou přihlášeni jaksi na odběr vašich informací. Vy když tam něco zveřejníte, tak se předpokládá, že řada z nich o to projeví zájem, protože se jim to objeví na těch
odběrových timelinech. Timelinech říkám, jo. Dobrý. A no, jestli Bolek to slyšel. No. Time and line. No a on pije, kouká před sebe a myslí na orly, no ale... Ale... I don't lie. No, ale když si člověk zaplatí, tak se to ještě víc jak si rozšíří, ať už je to Facebook, Instagram, TikTok, kterákoliv ta sociální síť, protože na to ona je postavená. Jo, mimo tu naši cílovou skupinu, aby ano, se to dostalo i třeba ke starším. No a tak se objevila informace, že vy dostanete 500 000 každý. To já nevím, jak si to oni představovali, že dostaneme, a nevím, jestli si představovali, že každý dostaneme 500 000 nebo... A to mělo být na tu inzerci, kterou zaplatíte v té sociální síti, aby se to rozšířilo víc. No. Přesně tak. Takže vy jste udělali ten první, tam teda byl malér s budovou, protože v budově je vláda, ve vládě je Babiš, čili to nejde. Přesně tak. Takže jste udělali spot, abyste připravili sadu spotů. No, ten první spot, nebo já vlastně ani nevím, jak to mám říkat, to video ze Strakovky, prostě takhle už se to komunikuje, že to je Strakovka video. No, to je Straková akademie. No, jasně, no. Tak... No, ten člověk za nic nemůže. No, chudák. Straka. No, takže vy jste chtěla dělat s tím vaším kolegou kampaň proti dezinformacím, propukla hysterie, že jste ve Strakově akademii dostali státní prachy, a nevím, co všecko, čili dezinformace. Ta vás ale povalila, ta dezinformace. Tato bohužel... Vy jste chtěli bojovat proti dezinformacím a první dezinformace vás povalila na záda, protože přišla masivní. A zničila to tak. Zničila. Asi celý to zničila, bohužel, no, ale ty videa, ty ostatní, tak ty jsou vytvořený, jsou na mém profilu, takže třeba až bude vakcína pro všechny, tak já to budu stejně zpátky jako recyklovat. Já vím, ale tak... Aby jsme to vyjasnili, oni vás podezírali, samozřejmě rozvášněný lidi, to se tak dělá, že rozpumpujete, že vlastně to děláte za peníze, ale ty peníze měly být na reklamní kampaň. Je to tak. Nakonec jste řekli, jsem koukal, že ani nepoužijete ani na tu reklamu. Nepoužijeme. Na nic. Můžete diváky uklidnit, že z toho nemáte ani korunu? Nemám z toho ani korunu. No, ani... To se uleví mnoha lidé. No, já jsem se snažím to říkat celou dobu, ale oni nevěří, bohužel. A koukal jsem, že jste se jí omlouvala na Twitteru, tak jako, jsem si říkal, že jste nic špatného neprovedla. No, udělala jsem spoustu chyb, který jsem měla víc promyslet. Byla jsem moc asi opitá tím nápadem, že je to všechno super, ale nedomyslela jsem některé věci, které jsem měla domyslet. Takže mohlo se to udělat daleko líp a vyšlo by to. Já vím, tak já kdybych se měl omlouvat za to, co jsem udělal blbě, tak vůbec ne, jako se nedostanu z omluv. No, tak... Jako to bych se uomlouval k smrti. No, tohle není legrace, takovýhle atak. A kor ve vašem věku, když jste takhle mladá, tak ono to je poprvé, někdo to nezažije nikdy, ale musíte to naopak vzít, že to je něco, co vás posílí? No určitě, tak podle mě to, co se teď stalo minulý týden, tak asi je to nějaká moje největší životní zkušenost. Já jsem se fakt poučila a už zase na to koukám trochu jinak, no. No. I na všechny, i na lidi koukám trochu jinak teď. No, tak je to cenný, ale je druhá pravda, že byste se neměla připravit o ten váš talent, kterým jste lidi zaujala, zejména jejich děti. A měla byste to dělat dál a se způsobem, jako jste to dělala dosud. Jo, to já budu, jako mě tohle neodradí využít ten hlas, co mám, tak zaprvé k tomu, abych pobavila diváky, ale i k tomu, abych poskytla svůj hlas třeba těm vědcům, kteří nejsou tak moc slyšet občas, i když by měli být. Měli, to máte pravdu. My vám budeme držet palce. Děkuju. Anna Šulcová. Dámy a pánové, to je pro dnešek všechno. Já vám děkuji za pozornost, ale na konci vám ještě, a těším se s vámi na shledanou, a na konci vám ještě zaspívají Tata Boys. Zvukem nabité zvony, jak praskají, a slyšet zvukem nabité zvony, jak bíjí na poplach. Jak zkrotit všechno jenom pro sebe, aby cesta vedla rovnou do nebe. Rozmístit lehkost na ty správný místa,
přimíchat radost jako alchymista. A slyšet zvukem nabité zvony, jak praskají, praskají. A slyšet zvukem nabité zvony, jak píjí na poplach. Se cení. Každá únava není vyhoření, zná se cení. Každá horečka není vzplanutí, zná se cení. Každá únava není vyhoření, zná se cení. A zuby taky, zuby taky. Měsíce plynou a dny taky a provokují naši trpělivost. Měsíce plynou a dny taky a naplňují svoji průměrnost. Překvapení nakonec. Je tady pan Odvárka? Je! Yeah. Yeah, dobrý!